To je pěkně, jak to bliká led. Já jsem to nevěděl, že to takhle bliká, to jsi mi neříkal. Ty jsi říkal ledky, ale já myslel, že to jsou ledky jako ty světla. No ale tam třeba jste jako pěkně udělaný taky, veď? Tak je. A taky veď. A točil jsi stol? Točím to. Netočíš? Točím. Netočíš? Tak to víš. Jo, točíš. Tak teď víš, jak to bleká aspoň.